Plzeňská fakultní nemocnice je nejen místem, kde se stovky lidí denně snaží pomáhat mnoha pacientům, ale také místem, kde věda pomáhá, aby se další lidé pacienty třeba vůbec nestali, nebo aby jejich léčení bylo co nejkratší a nejúspěšnější. Pojďme si teď fakultní nemocnici představit jako vědecké pracoviště. Plzeňská fakultní nemocnice je dlouhodobě na špici nejenom léčby, ale zejména výzkumné činnosti. My jsme opravdu od roku 2012 výzkumnou organizací a jde nám o to, aby jsme posunuli i ty léčebné metody, aby jsme je zefektivnili, aby jsme nabídli pacientům něco, co nikde nemají. Dřív to nebyla týmová práce, ta dnes je, nicméně už je i mezioborová. Už to není jeden chirurg, který by odoperoval pacienta, všechno bylo v pořádku. My hodně dbáme na diagnostiku, ať už laboratorní nebo zobrazovací, tak aby jsme ten chirurgický zákrok udělali cílený a následně samozřejmě musí na to navázat špičková pooperační a zejména onkologická péče, když budeme třeba mluvit o onkologických pacientech. My jsme vždycky dbali na to, aby jsme byli na špici už přístrojového diagnostického vybavení a samozřejmě i jsme poskytovali tu nejmodernější léčbu. Máme velké štěstí, že máme velký tým opravdu specialistů, ať už lékařů i nelékařů, kteří se podílí na té péči. Rozvíjíme i nové diagnostické metody laboratorní. Teď je těsně před spuštěním i biobanka, která bude první v České republice, která bude schraňovat vzorky od jednotlivých pacientů a bude nám umožňovat nejenom v léčbě, ale i řeknu do budoucna používat ten biologický materiál v rámci výzkumu a cílené třeba personalizované medicíny. Biobank, když to velice zjednoduším, tak je vlastně skladem krevních vzorků, genetických vzorků, eventuálně i tkáňových vzorků za předem stanovených přesných teplot. Většinou jsou to teploty okolo minus 80 stupňů. Hlavní poslání biobank je samozřejmě vědecký výzkum. To jest, aby byly k dispozici vzorky od nemocného, u kterého už je znám průběh onemocnění a objevila se třeba nová metoda a tuto metodu z tého krevního vzorku provedeme a zjistíme, jak by byla použitelná, kdyby se znala v době, když to onemocnění vzniklo. Pro pacienty je určitě nejdůležitější vždycky to, aby je vyšetření nebolelo, aby léčba byla co nejrychlejší a co nejefektivnější. Výzkum fakultní nemocnice je především zaměřen pro pacienta. To jest, aby mu snížil počet vyšetření, aby zvýšil výsledek a hodnotu vyšetření a především, aby odstranil všecko to, co pacienta bolí.